Já vás tady vítám za Ekumenickou akademii a zároveň bych chtěla omluvit kolegu Honzu Majíčka, kterým jsem právě z rodinných důvodů dříve odejít, ještě vlastně než to začalo. Zároveň děkuji také nadaci, že vlastně tady teď budeme mít možnosti naše akce pořádat a v tomhle hezkém prostředí. A chtěla bych jenom na úvod říct, že co nás dneska čeká, seminář energetika, klimatická spravedlnost a česká politika. Asi jste četli pozvánku, mělo by to být ve dvou panelech, s tím, že tam máme menší změnu. V první části, která se bude věnovat mapování současné situace, bychom měli nejdřív příspěvek uhlí a česká politika, ale ne od Rafa Kuboli, ale představí téma Mikuláš Černík za Limity jsme my. A po něm bude mluvit sekvence název Jádro jako ekologická energie s otazníkem ze sdružení Kala. A ten první panel bude moderovat Markéta Jiřicová, čímž teď předávám slovo. A poprosím Mikuláše. Jedno, kam se sednu. Dobrý den, abych vás teda chtěla taky přivítat. Budu moderovat první panel tady tohle akce. Všecko podstatné už tady bylo řečeno, takže jenom předávám slovo Mikuláši Černíkovi. Tak dobrý den, já moc děkuji za tu možnost tady být. Já jsem členem hnutí Limity jsme my, je to hnutí za klimatickou spravedlnost. A naše největší aktivita je pořádání klimakempu, který se bude dít na poslední týden v červnu, na který vás teda srdečně zvu. Já v krátkosti jenom tak předestřu, o čem budu mluvit. Na začátku vlastně se obrátím k nějaké jako historické, k nějakému historickému kontextu toho, jak vlastně uhlí bylo důležité pro českou ekonomiku a pro českou společnost, jakou vlastně souvislost má jeho produkce a množství jeho produkce s politickým režimem. Potom vlastně tady z té historické perspektivy se pak vlastně budu navazovat na ten stav uhelného průmyslu, jaký je teď. Budu vlastně zmíním ty zásadní dokumenty, které ovlivňují tu podobu využívání uhlí u nás. Potom se ještě zastavím u různých jako u ekonomické stránky té těžby uhlí a poté závěrem si předestřeme jako různé možnosti, proč je odchod od uhlí zatím hodně taková varianta, se kterou nikdo moc pořádně nepočítá a proč tomu tak je a jak by to mělo být jinak. Já ještě v krátkosti bych možná řekl, že sice ten název přednášky je takový uhlí a česká politika, tak může implikovat to, že třeba se budeme bavit jako o tom, jak které strany mají v programu ovlivňování vlastně toho uhelného průmyslu, ale o tom ta řeč asi tolik nebude přímo o těch konkrétních stranách a konkrétních lidech, ale spíš možná o pojetí politiky obecně a vlastně zkusím se dotknout i toho, na jaké úrovni politiky se dá uvažovat při těžbě uhlí a případně strategiích, jak ji ovlivňovat a ideálně skončit tu těžbu. Takže vlastně hodně obecně se dá říct, že vlastně uhlí bylo zásadním zdrojem energie od vlastně počátku industrializace v českých zemích. A společně s tím nárůstem industrializace, tak zejména v druhé polovině 19. století, tak
vlastně rostla spotřeba a těžba uhlí. Vlastně podle studie, kterou zpracovala Petra Kušková, myslím, a kolektiv, tak se vlastně ona ukazuje, jak hodně to ta produkce a těžba uhlí byla důležitá pro celý energetický metabolismus a vlastně v průběhu historie 19. století pro českou ekonomiku a ukazuje, že byla zásadní a že třeba ona nabízí vlastně srovnání se sousedním Rakouskem, které má třeba podobný počet obyvatel, ale vlastně ukazuje, že ten rozdíl v té energetické intenzitě, což je vlastně poměr vynaložené energie na produkci toho hrubého domácího produktu, tak v Čechách je ta energetická intenzita historicky daleko vyšší a obzvláště v 80. letech dosahuje jako rekordních hodnot. Stejně jako těžba uhlí. A konkrétně v roce 84 se vytěžilo na 100 milionů tun uhlí a z toho 73 bylo hnědé uhlí. Potom ale začíná se ta těžba utlumovat, což má různé důvody, a včetně stavby jaderných elektráren. A potom hodně prudce začíná klesat ta uhelná produkce až na takřka polovinu těch hodnot, kde se drží tak nějak zhruba doteď. V současnosti se těží asi 40 milionů tun uhlí ročně. Jenom tak pro srovnání, jak je to s tou uhelnou produkcí v Čechách a třeba v Evropě a ve světě, tak v Čechách vlastně ta těžba uhlí a produkce elektřiny z uhlí má vlastně se skládá, tahle složka tvoří více než polovinu toho energetického mixu výroby elektřiny, což podle Mezinárodní energetické agentury, podle zprávy z roku 2012, se vlastně Česká republika byla osmá na světě tady v tomhletom poměru. Zároveň Česká republika má myslím čtvrté nejvyšší emise CO2 na dolar hrubého domácího produktu v Evropě a třetí největší spotřebu vlastně energie na tady tenhle ukazatel. Tak. Co se stalo vlastně s tím uhelným průmyslem po té změně politického režimu a ekonomické transformaci, tak hodně dobře ilustruje příklad privatizace těch uhelných firm. Jak asi víte, tak je to jedna z takových vlastně zásadních témat té privatizace. Například podle existuje takový server mapování.cz, který právě sleduje ty největší kauzy privatizace u nás, a kde se z těch uhelných společností vlastně sleduje ten příběh, jak ten Mostecké uhelné, tak například OKD na Ostravsku. A vlastně co se stalo během té privatizace, tak můžeme vidět, že hodně jako lidí, kteří dříve vlastně měli byli zaměstnaní v tom uhelném průmyslu,
tak přišlo o práci a zároveň ta privatizace na základě ní se akumulovalo bohatství v rámci nebo no, u několika jako vlastně nejbohatších lidí v České republice do dneška. Když se podíváme na žebříček časopisu Forbes nejbohatších lidí v České republice, tak můžeme vidět, že mezi 10 nejbohatšími lidmi jsou 3, kteří buď byli dříve spojení s tím uhelným biznesem, a nebo s tím jsou spojení doteď. Já teď si dovolím takovou malou, krátkou odbočku, takovou obecnou v literatuře, která se věnuje propojení fosilní energetiky a vlastně politiky, tak vyšly dvě takové zásadní knihy. Jedna je od Timothyho Mitchella, vyšla v roce 2011 a jmenuje se Uhlíková demokracie. A potom, myslím, v roce 2016 vyšla kniha Andrease Malma Fosilní kapitál. A oni oba dva vlastně ukazují podobnou věc a to, že vlastně ty fosilní zdroje energie obecně, vlastně to uhlí, poněvadž začínalo se začátkem vlastně industrializace, tak mělo trochu jinou dynamiku, než má ropa, tak stály vlastně u vzniku jako centralizovaného energetického systému a vlastně centrální ekonomiky a vlastně na základě tady toho využívání těch fosilních zdrojů energie bylo možné, aby mohl třeba vzniknout národní stát, ale aby zároveň vznikaly i mocenské elity, které zkrátka v momentě, kdy jakoby udržují tu infrastrukturu, tak je dost složitý tady tenhle proces nějak změnit a zvrátit. Tak vlastně podobně to můžeme vidět i v České republice, že vlastně ty energetické firmy a ti lidé, kteří za nimi stojí, ať už to jsou ty firmy privátní, jako je Severní energetická, nebo vlastně koncern, jak je to dceřiná firma ČEZ, tak i státní firma ČEZ, tak vlastně mají dost silné slovo při vyjednávání toho, jak bude vypadat těžba uhlí v budoucnu a nebo v současné době. Já se teď budu mluvit o různých jako zásadních dokumentech české legislativě, které se váží k těžbě a zpracovávání uhlí. A konkrétně určitě jste obeznámeni s existencí takzvaných územních a ekologických a environmentálních limitů těžby, které vlastně se týkají konkrétně těžby hnědého uhlí v severočeské hnědouhelné pánvi. A tady ty limity těžby, tak to je vládní nařízení z roku 1991, které vlastně bylo zavedeno za tím účelem, aby jednak se ochránili lidská obydlí, nebo města a obce, které stojí na ložiscích hnědého uhlí před demolicí, ale zároveň, aby umožnili po nějakou dobu tomu uhelnému průmyslu fungovat tak, aby vlastně ten záměr byl takový, aby se během té doby, kterou mu zaručují ty dostupné zásoby uhlí, aby vlastně ten region mu to umožnilo nějaký způsob transformace té ekonomiky, aby nezávisela tolik na tom těžebním průmyslu. Jak možná víte, tak
vlastně v roce, tady tyhle limity těžby byly vlastně od svého vzniku a v průběhu té nulté dekády a první dekády jako existovala vždycky snaha je prolomit. A v roce 2015 vlastně vláda usnesla na jedním zasedání v Ústeckém kraji ještě na začátek bych řekl, že existovaly jako různé varianty toho prolomení těch těžebních limitů. Myslím, že existovaly čtyři, včetně toho jejich plného zachování. Tak existovala i varianta úplného prolomení těžebních limitů, co by znamenalo konec i třeba města Horního Jiřetína. A tady tahle varianta neprošla a prošla a varianta částečného prolomení těch těžebních limitů na jednom ze tří hnědouhelných dolů v té oblasti na dole Bílina, kde těží vlastně severočeské doly, což je dceřiná firma ČEZu. Tak. Co se týká dalšího důležitého dokumentu, který dost souvisí právě s limity těžby, tak je to státní energetická koncepce. Ta vlastně poslední byla vypracovaná v roce 2014. A vlastně ta energetická koncepce taky při jejím vypracovávání, tak existovaly různé jako scénáře toho, jak moc by mělo být možné těžit uhlí a jak významné bude uhlí pro českou energetiku obecně. Ta její výsledná varianta té energetické koncepce, která vlastně ukazuje scénáře do roku 2040, tak vlastně počítá s tím, že těžba uhlí se bude utlumovat a jeho spotřeba a využívání taky, ale stejně tak i do roku 2040 se počítá s tím, že ta těžba a využívání uhlí bude fungovat. Což vlastně, když se podíváme na to, jak uhlí a jeho spalování přispívá změnám klimatu, a podíváme se na ty cíle klimatické dohody, nebo respektive v momentě, pokud jsme brali vážně v úvahu abychom zastavili globální oteplování před dosažením té kritické hranice 2 stupňů Celsia, by to znamenalo, že z dosavadních známých zásob fosilních zdrojů energie by muselo zůstat 80% pod zemí, pouze 20% by se mělo spálit, tak je vlastně z toho, co jsem říkal s těmi plány té těžby a spalování uhlí, tak je vidět, že tady tohle cíle asi nedosáhneme. Teď bych rád řekl ještě nějaké věci jako by o důležitosti uhlí z ekonomického hlediska. Vlastně je potřeba říct, že to uhlí představuje zisk jak pro ten státní koncern
ČES, tak pro ty soukromé těžební společnosti. Pokud v roce 2014 tady ty zisky dosahovaly u těch soukromých společností, teda u té společnosti Severní energetické, to bylo 0,8 miliard korun a u toho ČESu to bylo 2,4 miliardy a tam vlastně tam se počítá ten čistý zisk, který vlastně ty společnosti generovaly. Já teď ale budu říkat, nebo vlastně do toho čistého zisku se nezapočítává celá řada externalit, které vlastně ukazují, že ty náklady toho uhelného průmyslu nese společnost a konkrétně a obzvlášť regiony, kde ten uhelný průmysl je přítomný. A nese na to ve formách nejenom jako ekonomických, ale i třeba sociodemografických. A ve studii Bohumila Franta a Evy Novákové, tak ta jejich studie se nazývá prokletí uhlí. Obecně existuje takový termín prokletí nerostných zdrojů a známe to třeba jako globálně z různých zemí, kdy tady tenhle koncept v podstatě znamená, že místa, kde jsou naleziště různých materiálů cenných pro ekonomiku, tak trpí právě strukturálně strukturálně se tam vytváří nerovnost právě v těch dopadech těžby a toho zpracovávání těch zdrojů. A vlastně ty regiony tady z toho průmyslu tolik nemají vlastně zisk a není to pro ně dost lákavá situace. Oni právě v té studii, Bohumila Frantála a Evy Novákové, tak se jako popisuje, které jsou ty ukazatele, ve kterých ty regiony, ve srovnání s ostatními regiony v České republice, tak zaostávají. Ať už to jsou ukazatele environmentální, třeba znečištění vzduchu, tak oni se sice v průběhu času zmírňují ty nerovnosti, ale pořád jsou dost zásadní. Například co se týče kvality vzduchu, tak můžeme vidět, že ve srovnání třeba v roce 2006, ty uhlím, oni říkají uhlím zasažené regiony, tak mají o 63% nebo mají 63% vystavení se tady tomu špatné kvalitě ovzduší, zatímco v těch regionech, ve kterých ten uhelný průmysl není přítomen, tak jsou vystaveny té špatné kvalitě ovzduší pouze ze 3%. Co se týká průměrné délky dožití, tak tam vlastně ten rozdíl je třeba v roce 2011 činí skoro 2 roky. Co se týká, pak oni tady ještě ukazují ukazatele například zločinnosti nebo dětské úmrtnosti, kdy vidíme, že vlastně je ta
ta nerovnost jakoby taky existuje, i když není už možná natolik významná. Ale co je ještě významné, významný ukazatel, tak je nezaměstnanost, která překračuje hranici, nebo v roce 2011 překročila hranici 10% v těch regionech, kde se uhlí těží a zpracovává, zatímco v těch regionech, kde se uhlí nespracovává a netěží, tak tam zůstala pod těmi 10%. Poté ještě existuje studie o Braniše a Markéty Linhartové, která ukazuje, která se soustředí přímo na vystavení té špatné kvalitě ovzduší a rovněž a jeho korelaci právě taky s dalšími socioekonomickými ukazateli a z té vyplývá, že vlastně existuje korelace mezi těmi socioekonomickými ukazateli a špatnou kvalitou ovzduší. I když ta špatná kvalita ovzduší nemusí být způsobená třeba jenom těžbou uhlí, ale i třeba dopravou, jenom se pak jedná o jiné znečištění toho ovzduší. Ještě existuje jedna zajímavá studie, která vypočítává ty ekonomické dopady těžby uhlí. Zpracovalo ji Centrum pro otázky životního prostředí a oni vlastně vypočítali, kolik by stály ty vedlejší náklady při vlastně spálení veškerých zásob hnědého uhlí, který konkrétně máme. A v těch cenách z roku 2011 by se to vyšplhalo takřka na 500 miliard korun. A to tam ještě ani nejsou započtené náklady na změnu klimatu, které v případě toho započtení by tady ta cena překonala 1 bilion korun. Když vlastně se podíváme ještě na to, jak vlastně staví k té těžbě uhlí, tak jedním z takových ukazatelů je podpora fosilních zdrojů energie anebo podpora uhelných elektráren. Minulý rok vyšla studie Overseas Development Institute, která srovnávala 11 zemí Evropské unie a jejich podporu uhelných zdrojů. Česká republika z toho nevychází úplně nejlépe, obzvlášť proto, že nenabízí transparentní data, na rozdíl od zemí G20. Ale přesto ta studie přichází jakoby s vyčíslením té podpory uhlí a vlastně vychází jim číslo takřka 3 miliard korun ročně průměrně. Obzvlášť vlastně ten stát podporuje restrukturaci těch regionů, které jsou závislé vlastně na těžbě uhlí, ale jak vidíme, tak vlastně stát tady jakoby vyrovnává ten rozdíl mezi těmi zisky, které vlastně privatizují ty uhelné společnosti a nezapočítávají tak vlastně tady tyhle náklady. Takže teď vlastně jsem vám tak předestřel, proč je špatně, že se tady uhlí těží. A
teď bych jsem ještě vám rád řekl, jak jako existují různé scénáře a dokumenty, které se zabývaly tím, jak je možné vlastně od toho uhlí odcházet. Konkrétně to byly je to dokument od Greenpeace, který je nazvaný Energetická revoluce. R je tam závorce. A pak tady je vlastně dokument antifosilního zákona, který ale nebyl přijatý v minulém roce. Vlastně ten plán Greenpeace tak počítal s tím, že vlastně především je potřeba obecně jako zlepšit zlepšit to, aby se energií neplýtvalo a vlastně omezováním té spotřeby vypočítává, že nebo počítá s tím, že vlastně obnovitelná energetika by znamenala i větší vlastně zaměstnanost lidí na rozdíl od té závislosti na fosilní energetice. Co se týká zároveň aby vlastně pro aby vlastně nebyl ohrožený aby pro českou ekonomiku to stále znamenalo ekonomický růst. Co se týká toho antifosilního zákona, tak ten vlastně měl být jako měl sloužit k tomu, aby vlastně Česká republika měla nějakou závaznou legislativu pro splnění těch klimatických cílů. A vlastně ten měl znamenat snížení skleníkových plynů nebo emisí skleníkových plynů o 83% a stejně tak omezení znečištění ovzduší a škod na životním prostředí. A podobně měl také počítat se snížením energetické náročnosti a zvýšení energetické bezpečnosti státu, což znamená jeho vlastně větší nezávislost na dovážení různých zdrojů energie, ať už to je třeba ropa nebo zemní plyn. No, ale jak už jsem řekl, tak tady tenhle zákon nebyl vlastně v tom uplynulém roce přijat. V současné době je ještě důležitým dokumentem, který se projednává právě teď, a to jsou takzvané referenční dokumenty o nejlepší dostupné technologie spalování uhlí. A to se týká především, nebo tam právě se bere v potaz fungování uhelných elektráren. V České republice jako celá řada je teď na hranici životnosti a celá řada je teď na hranici těch emisních limitů, jak CO2, tak vlastně jiných znečišťujících látek. No a v současné době se projednává jakoby nová podoba tady těchto dokumentů, vůči které se ty společnosti energetické ohrazují kvůli tomu, že museli investovat už do těch technologií, aby splňovali ty stávající limity, a další investice by pro ně znamenaly samozřejmě další náklady. A takže se teď vyjednává hodně o tom, zda a jaké budou
možné výjimky pro určité uhelné elektrárny. A teď vlastně se ještě dostáváme k tomu, jak jak vlastně se tou politikou jako utváří ten energetický metabolismus v České republice, a můžeme třeba vidět na příkladě tady těchto těch zákonných opatření, co jsem říkal, že to existuje vlastně problém toho, jak moc jsou zohledňovány právě požadavky veřejnosti, ať už ze strany lidí, kteří jsou právě dotčeni těmi dopady, ať už té těžby uhlí v těch regionech, kde se uhlí těží, anebo třeba lidí, kteří pro které jsou důležité dopady uhlí na klima. A vlastně jsem se snažil ukázat v tom, co jsem říkal předtím, že tady tyhle požadavky jako nebývají zohledňovány dostatečným způsobem. A na druhou stranu naopak, jestli nějaké požadavky mají velkou vyjednávací sílu, tak to jsou požadavky právě těch společností, které uhlí těží a spalují. A proto vlastně je možná dobré se podívat na politiku nejenom z hlediska třeba té parlamentní politiky a politiky národní třeba, ale i z pozice politiky třeba neparlamentní a vlastně podívat se na možnosti, jakými vlastně ten hlas lidí, kteří nesouhlasí s tou podobou těžby uhlí u nás, může být slyšet. No a právě tady v tomhle ohledu jde zmínit jednak třeba možnosti zapojování veřejnosti do procesů evaluace dopadů na životní prostředí, které třeba probíhají při rozšiřování těch těžebních prostor, třeba konkrétně na tom dole Bílina, ale pak taky se můžeme podívat na řadu iniciativ místních, kteří vlastně upozorňují na ty dopady třeba prodlužování životnosti těch uhelných elektráren, ať už to je třeba elektrárna ve Chvaleticích, kdy vlastně existuje... Já už vlastně pomalu končím. A kdy vlastně tam existuje spolek Zastavme Chvaletice, a který na tohle dlouhodobě upozorňuje. A pak samozřejmě je rozhodně se potřeba jít podívat na Klimacamp a třeba se zapojit do akcí o občanské neposlušnosti proti těžbě uhlí. No a kdybych asi skončil, tak tohle byla taková pozvánka na Klimacamp. Díky. Takže děkujeme Mikuláši Černíkovi z hnutí Limity jsme my. A já bych vás poprosila, jestli máte nějaké dotazy, jestli byste je mohli nechat na konec prvního bloku i po druhém řečníkovi, ledeže by to teda tak nepočkalo. No, jakože lepší by bylo, kdyby byla až na konci tohohle bloku, ale kdyby to bylo něco, co opravdu nepočká, tak si myslím, že se můžete zeptat i teď, ale... Kolega, ještě zeptejte, jsem tady kolega vyvarnoval počítače, já potřebuji Gmail, abych tam byly obrázky. Jo.
Co by se s tím mělo dělat, tak o tom bych rád slyšel. A zdá se, že je nemáte, jo? Jo, že, proto, že se pobíjíte třeba se zelenýma a po funkci jaderné energetiky, jo, která by řešila tuhle tu věc, jo, jak srčíku uničitého, tak srčíku srčitého, tak poletového prachu a tak dále, tak já nevím, jestli si rozumíte, co vlastně chcete. Jo, já jsem se tady k těmhle těm alternativám záměrně moc nevyjadřoval, protože potom bude vlastně i ten další blok. Ale můžu vám říct, že třeba existuje takové, existuje takový termín komunitní obnovitelná energetika, který se právě, jak jsem mluvil o té centralizované infrastruktuře těch velkých zdrojů, tak tady tohle se to snaží zvrátit. Jo. V podstatě to znamená, že existují nějaký jako samosprávní jednotky, které si vyrábí energie z obnovitelných zdrojů. A funguje to třeba v Německu, těch iniciativ je třeba 20 000 v Německu. A můžou tam spadat i prostě velká města, třeba v Hamburku a v Berlíně se jednalo v referendech o tom, aby vlastně vznikla jako rekomunalizovala se rozhodná energetická síť a zároveň aby vznikly právě tady tyhle městské firmy, které budou zásobovat ta města pouze obnovitelnými zdroji energie. A vlastně, no možná se k tomu dostaneme i později, jo, a tady tyhle iniciativy mají několik jakoby silných bodů, které třeba jakoby demokratizaci toho rozhodování o tom energetickém metabolismu a vlastně vtahování lidí do toho procesu, aby vlastně oni sami byli účastní na tom, jak se ta energie bude vyrábět a jak se bude spotřebovávat. A tak to je jedna z, jakoby, z těch možných alternativ, no. A pak vlastně...